Tak, pokus číslo 3. Včera jsem řešil cvakání klávesnice, mám ji od sebe 20 cm. Teďka se přepnu na obrazovku, ať něco vidíte. A mikrofon mám minus 8. Když budu hodně hlasitě mluvit, tak ve žlutým je to ještě pořádku. Měl bych být slyšet, i když budu mluvit takhle. Jedná se o filtry, takže se na ně vrhnu. Dělám si osobní jakoby záznam, abych, kdybych náhodou se něco stalo, to si uložím na disk. A takže brána plus 2, to je myslím zesílení mikrofonu, všechno vám nevysvětlím. Kompresor mám 10. Jestli vám to nějak šumí nebo nějaký takový divný zvuk, tady se to vlastně dolaďuje. S tímhle jsem nehejbal s ničím. Většinou jsem věděl na YouTube, že atak v milisekundách je tisícovka, ale já jsem to nechal defaultně, na některých videích to je defaultně. Tohle je nejspíš hra a tady, když byste měli takový jako kachní zvuk, ale na to nesám. Takže 21 minus 3 hold decibely. Minus 21,50, to mám já osobní. Zvuková, teda šumová brána u mě funguje uzavření na 48. Leze to stále vlastně do žlutého, když budu hodně klasicky mluvit, a když budu mluvit potišejc, mikrofon mám zhruba 8 cm od pusy na sluchátkách. Stolní mikrofon jsem nedořešil, ten se pokusím dořešit někdy jindy. A otevření mého mikrofonu 42, rozdíl tam musíte mít 6, aspoň mě to takhle vyhovuje. Noise suppressor je minus 20, defaultně je minus 30. Toť vše, můžete to použít jako já. A nebo nezapomeňte dát nějaký ten komentář, když byste měli nějaký problém. Není to tutoriál, jenom to je pro mě osobní, protože většině, když přehodíte hlavně v OBS studiu, v OBS studiu streamuju z toho důvodu, jinak bych se na něj vyprc, ve Streamlabsu tam takovýhle problém není, tam to funguje zase jinak trošku, je to jednodušší, máte všechno po ruce, tady všechno musíte dohazovat a já se s váma loučím. Hlavně nezapomeňte, když tak už nějaký komentář a nějaký to sdílko, jo, a tohle byl včerejší stream. Samozřejmě trošku pixluje, zkouším poladit a zase přijít na to, jak jsem to měl nastavený na malej bitrys, že to bylo o dost čistější. A proč se tak stalo? Protože jsem si to přehodil do angličtiny kvůli tomu, když jsem hledal nějaký ty odpovědi. Tak a to je všechno a já jsem Maser.cz a přijďte zase na stream. Nejspíš bude večír, snažím se, aby byli každý den, včera. Když mě teda někdo neto, já bych hodil v práci normálně granát. Nenaštve. Tak, zbůřt a nezapomeňte. Čauky.